proslulá kulturní památka. Tyto památky hrály specificky pohřební roli. A jedno z nejvýznamnějších archeologických nalezišť v Asii. Obrovské svatyně, z nichž každá byla postavena jedním panovníkem na místě jménem Angkor. Podle výzkumů se ve své době jednalo o největší město na světě. Představte si všechny katedrály Francie shromážděné v jednom rozlehlém lese, jako je například Fontainebleau. Angkor je něco podobného. Znovu objevený Angkor. Ve čtvrtek ve 20:30 na CS Mystery.